Cílem projektu spolupráce mezi českými a polskými hasiči je systémově řešit spolupráci při výměně informací nejen mezi hasiči, ale i dalšími záchrannými složkami. Také zajistit výměnu expertů a realizovat společné výcviky a samozřejmě pořídit chybějící požární techniku. Tato spolupráce má dlouholetou tradici. Obě země si vzájemně vykrývají těžce dostupné oblasti pohraničí. Spolupráce je také podporována Evropskou unií.